Hodně se mluví a celá řada veřejnosti, i té odborné veřejnosti, případně poměrně velká část politiků říká, zrušme ruský plyn, ukončeme to, bude to bolet, ale stojí nám to za to, protože ty hodnoty jsou samozřejmě výš. Myslíte si, že je to reálné? A často odborníci se o to přou, jestli je vůbec reálné ukončit odběr toho ruského plynu. Podle vás je teď možné vypnout ten kohoutek a skončit? Je to nereálné. To, co by se stalo s našimi životy, to není o tom, že si v zimě snížíme doma teplotu o pár stupňů. To je o tom, že se zastaví průmysl. Pravděpodobně by se nejednalo jenom o zastavení plynu, ale i o zastavení ropy, o tom, že nám dojde nafta, která se z té ropy vyrábí, že nebudeme schopni zavést zboží do obchodů, že nebudeme schopni zorat pole, nebudeme schopni sklidit úrodu. Prostě to, co by následovalo zhroucení průmyslu, zhroucení ekonomiky, velké, myslím si, politické nepokoje. Já si to vůbec neumím představit. Myslím, že by to byla tak dramatická změna, proti které byl listopad 89 jenom drobným představením. Myslíte politickou změnu? Společenskou? Byla by to obrovská společenská změna, hodnotová změna. Strašná spousta lidí by nepřežilo. Já si neumím představit, že by staří bezmocní lidé, že by malé děti, prostě naše životní úroveň, naše kvalita zdravotnictví by, to všechno by se strašně rychle začalo sypat. Ten důsledek by byl strašlivý. A teď mluvíte o České republice nebo mluvíte o Evropě? Teď mluvím o vnitrozemských státech, státy, které mají moře, jsou schopny poměrně rychle postavit ty terminály, anebo tam přivléci lodě, protože některé lodě jsou upraveny tak, že mohou krátkodobě sloužit jako terminál. A ta nejhorší situace by byla ve vnitrozemských státech, což jsou Česko, Slovensko, Maďarsko a Rakousko. To jsou země, které by byly zasaženy strašlivě.